ulici 17. listopadu naproti stavbě nového domu dětí a mládeže začala demolice objektu, který dříve sloužil jako plicní ordinace. Stavební práce souvisí s plánem města upravit veřejné prostranství, které bezprostředně naváže na novostavbu domu dětí a mládeže. Demoliční práce budou stát necelých 720 tisíc korun a budova zmizí během měsíce května. Dodavatel byl vybrán ve výběrovém řízení, kterého se účastnilo 17 stavebních firem. Demolice si vyžádá dílčí omezení na přilehlém chodníku a komunikaci, a proto žádáme veřejnost o ohleduplnost a dodržování stanovených bezpečnostních opatření.